Tak dobrý den dneska na Robert a Petr Šach. Já jsem Petr Koutný, pojďme se podívat na hodně pěknou partii. Bílý mi tu partii hrál hráč s jménem Penrose a černý mi Vasily Smyslov. Psal se rok 1958 a hrála se v Míchově. Vlastně o čem bude tahle ta partie? Ta partie bude o tom, že Bílý jde do útoku, nabízí materiál za agresivní postavení svých figurek a věří, že má plnou kompenzaci za pěšce. Ten černý moc dobře ví, že to nemusí být pravda navěky a že se bude pár tahů bránit. Ale pozor, největší výhodou toho, že máte víc materiálů, není jenom to, že v pozici můžete zjednodušit a jít do vyhrané koncovky, ale hlavně můžete kdykoliv zpátky vrátit materiál a z obránce se může stát útočník. Je důležité si pamatovat, že nejlepší obranou je útok a že obrana je obtížnější než útok sám samotný. Pota střed na c4, d6 a rošáda, smysl v d na c3. Ten tah dává asi smysl, protože vyměňuje figurku a říká mám pěšce víc. Ty máš špatného c3 pěšce a i když máš dvojici střelců, tak zatím nevidím žádné hrozby. Bílý se rozhodl všechno vsadit na tah e5, Právě proto zahrál střelec na A3 a to je nebezpečný plán, kdy cílem je zahrát E5 a otevřít tu pozici, protože když chcete útočit, potřebujete otevřenou pozici a hlavně, když máte výhodu dvou střelců, tak co víc si přát, než mít volné diagonály pro své střelce. Ale smysl říká ne, ne, ne tak jednoduché to dneska mít nebudeš a aby si zahrál tah E5, k tomu potřebuješ jíst se na f a z toho důvodu ti zahrajou vazbu. Aha, ten bílý říká, ne, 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 já opravdu dneska zahrám E5 a zahrám ti střez na B5 a jsem připravený zahrát tah E5. V tomto okamžiku s tímto jde asi souhlasit, protože tah E5 nejde zabránit a bílý je teda rozhodnutý to tak zahrát. Rošáda vzetí vzetí a E5. Možná jsou oba dva hráči spokojení. Myslo ví, že ten bílý už nemá dva střelce a bílý ví, že zahrál svůj plán. Jenomže v tomto okamžiku se všechno začíná otáčet. Je tady hrozba je ze zbere C3. A z toho důvodu šlo dáma D6. Možná nebylo špatné vzít na D6 a teďka zahrát C4 a myslím si, že to bylo asi nejlepší řešení, kdy ještě ten bílý má výhodu. Ale jak se říká, možná chceme víc, než si zasloužíme a možná asi teďka ten bílý řekl takovou tu typickou chybu. Toho pěšce ti vezmu kdykoliv, právě proto zahrál tak dáma na D3. Jenomže a šance už tu byla a není. Smyslov jde do útoku. A teďka si všimněte, jak po pár útočných tazích ten bílý bude mít velké starosti. Jak se ta pozice otáčí, protože teďka Smyslov má více materiálu a brání se, ale za chviličku bude mít méně materiálu a bude útočit. Zahrál věže 8 a po vzetí zahrál jezezna na 4 a to je nepříjemné, Garde. Právě proto, že ten Bílý se musí bránit. Jak jsem říkal, nejlepší plán je agresivní útočný plán. Když se zamyslíte nad tím, jak hrát šachy s lepším hráčem, tak nejhorší možností je hrát rovné pozice. Protože v rovných pozicích bude ten lepší hráč lepším. Nejlepší šance, jak porazit lepšího hráče, je vytvořit na šachovnicích chaos. Nikdo nemá rád, když je v defenzivě. Nikdo se nerad brání. A každý ví, že v obraně se může stát cokoliv. A právě proto vám chci říct, buďte aktivní. A když máte možnost dostat se z obraných postavení do útočných, tak do toho běžte. Vůbec nevadí, že nakonec máte o pěšce méně, protože aktivita je tím nejhlavnějším a nejlepším šachovým plánem, který můžete hrát. Kdo je aktivní, ten je vítěz. Dáma na C4, šach a vzal na F3. Najednou po dáma na D6 jde vidět, že ten materiál zrovna není největším přítelem černého, ale největším nepřítelem bílého je právě oslabený bílý král. A o to tady jde. Ano, kdybychom šli do koncovky, tak ten bílý pravděpodobně může vyhrát. A nebo neprohraje. Ale předtím, než jdeme do koncovky, tak si ještě spolu můžeme zahrát střední hru. A to je právě myšlenka, kterou tady má smysl. Dáma na H4 jde útočit na krále. Možná je tady hrozba hmm, Dáma H3, Dáma F3. Možná je tady hrozba Věž E6, Věž H6. A samozřejmě je tady navíc nějaký materiál zpátky. Z toho důvodu a ten bílý zahrál věž na d1, nechal si vzít pěšce a zahrál věž d1. Věž je 6, dáma d7 a je z g3. Najednou ten bílý král má velké starosti a pojďme se podívat, že mám pravdu, protože kdyby zahrál na g2, tak je tady hodně těžký šach na e2. On není těžký, on je vyhrávající. Asi musím běž 2, vzít, vzít a dvojšach. To teď. Když půjdete sem, je to mat. Když budete sem, tak to bude za pár mat. Takže asi musíte jít na E3. Je tady běž bere c a nevěřím, že tohleto bílý přežije. Kdyby šel sem, dostane mat. Kdyby šel sem, dáma F6 nebo dáma F2 Kizavání, že tohle opravdu ten bílý nerozdýchá. Když má takto krále na E4, tak se něco nepovedlo. A tohle to už se opravdu špatně zachraňuje. Z toho důvodu, eh, Čach šel na. Sorry, z toho důvodu po. Je na G3 šel na G1, Nemůžeme vzít věžku pro dáma C8. To je nepříjemný tak samozřejmě. E, takže věž na E8. A co teďka? Vzít se asi není dobré. Temat. E, takže zahrál věž na F2. Jezde z E2. Dáma H3. A je z na D4. To si teďka možná všimnete, že na D7 dáma a ne každý útok musí vést do matu. Většina útoků vede do okamžiku, kdy útočník si pozbírá zpátky materiál a řekne, už nemusím útočit, mně stačí hrát pozici s materiální výhodou a jít do koncovky. A to se právě tady stane. Šach a bílý se vzdál. Je krásná partie, kde když se na ní podíváme ještě jednou, tak ten bílý chtěl útočit. A hrál dobré šachy. Jenomže dokázal starou pravdu, že když útočíte, tak hrajete jednodušší pozici. Když se bráníte, tak to není tak lehké. A když tady ten bílý měl plán s tahem E5 a oba dva hráči si dokazovali, že to jde nebo nejde, tak ten tak šel. Jenomže teďka Smyslov se rozhodl, vrátit zpátky materiál. Zahrál věž E8 a už moc dobře věděl, že dá na F4, na E2 a že vezme na F3. I za cenu pěšce. Protože v tomto okamžiku ztrácí jednoho pěšce, ztrácí dalšího pěšce, ale jde utočit. A to je ten okamžik, který si myslím, že stojí za naší pozornost. Hrajme aktivní šachy, hrajme agresivní šachy, útočme a nebojme se ve střední hře obětovat za útok materiál, protože ten materiál nám bude ehm, vadit až někde v koncovce. Ale ve střední hře nejdůležitější zákonem je útočit a být agresivním, protože každý rád útočí a skoro každý se nerad brání. A i o tom byla tahle partie. Doufám, že se vám tahle partie líbila. Jestli ano, pak díky za každý like, odběr, komentář. A budu rád, když se potkáme zase někdy příště na kanále Robert a Petr Šachy. Mějte se famózně, ať vás šachy baví a pamatujte si, že nejlepší obrana je útok.